Hokejisté stadionu Litoměřice postoupili do vyřazovacích bojů play-off druhé ligy ze čtvrtého místa, které znamenalo, že první zápas odehraje stadion na domácím ledě proti pátému celku tabulky, kterým je mužstvo HC Maso Brejcha Klatovy. Než se stačil hostující brankář zahřát, lovil puk z vlastní branky, skóroval Procházka. Stejně rychle vyrovnávali na začátku druhé třetiny Klatovy střelou Jana Švíka. Další gol Klatov padl po odpískání a rozhodčí ho neuznal. Pak už přišly na řadu litoměřické útoky a gol po Zuzjakově dorážce střely z úniku Schneidera. Ve třetí třetině se nedokázali klatovští řezníci poradit s unikajícím Horčičkou jinak než faulem. Z trestného střílení sám Horčička skvělým blafákem proměnil. Čtvrtý gol putoval do klatovské sítě po ose Hlusička, Procházka, Novák. Stav 4-1 byl definitivní a domácí slavili první krůček za postupem do druhého kola play-off. Další duel je na programu v pátek v klatovském hokejovém stánku.